Křívoz Kazín zahájil čtvrtou sezónu. Obnoveny v místě, kde podle pověsti stávalo staroslovanské hradiště Kazín. Ve stejných místech byl zmiňován i nejstarší přívoz v Čechách, který navazoval na místní stezky. Ta plavba po řece Berounce na vzdutí Černošického jezu okolo původního hradiště je naprosto romantická plavba opravdu českou historií. Jezdíme od dne dětí do svátku svatého Václava. Letos se přívozem svezli jako první děti z mateřské školy v Praze 4. Mě tady nejvíc líbí výhled. Mě tady nejvíc zaujala Kazinova skála. Jsem ráda, že nejsem s dětmi ve školce, protože mě to tam nebaví. A součástí plavby bylo i překvapení ve formě dárků pro ty nejmenší ke dní dětí. Norma, ty jsi výborná, Norma. Pětička. No, pomožte kamarádce, co dostane? Perníček, potom to, potom nálepky a takovou něco na zapínání na triko. A nějaký malý časopis. No. To, co je dobrý, je podívat se na stránky přívozu Kazín, kde máme mapu pěti přístavišť a dvouhodinové plavby, kterou ten člověk může cestující u nás zažít. Ale zároveň, když si koupí lodní lístek, tak tady může strávit klidně celý den, protože tady je spoustu dobrých hospůdek. Po celou sezónu je součástí plavby také výklad o historii a přírodních krásách okolí řeky. Natálie Forsterová, Televize Praha.